皆さん、before starting the seminar, I would like to say a short comment. Čiže mi dnešné semináře první vás roky jsem chtěl přivítat a dnešní semináře bych chtěl něco tomu říct. This city, Pardubice, is really my memorial city in Czech Republic. Pardubice jsou v podstatě pro roky jsem se pamětním místem, městem České republice. And my seminar in Czech started from this city, 2006. Ty semináře, který začal půl roky víc v České republice, začaly právě tady v Pardubicích, bylo to v roce 2006, kdy tady vedl svůj první seminář v České republice. About 10 years past, I could return this city. Po 10 letech se mohl vrátit zpátky do tohoto města. And I'm very happy today to see so many people. And rád, že vás tady dneska vidí, že tady je tolik lidí. From different city and from different countries. Nejenom z různých měst, ale také z různých zemí. And I made a plan of this seminar. Yufukan Japan Foundation made a new examination program recently. Yufukan Japan Foundation udělali v poslední době, nebo utvořili, připravili nový zkušební program. A ten byl v podstatě součástí toho semináře, který uvěrá ten program představit. There are some basic exercises. And I'd like to introduce them in this seminar. Jedná se o základní cviky, základní cvičení pro začátečníky a hodí se to i učitelům. A tak bych tady rád ukázal. Taký jsem. Jestli máš nějaký dotazy nebo něco, co chceš říct? Jenom možná na konci tréninku pohledám, že konci řekneme, že se dá na ten bowling. Organizační záležitosti. Takže obě organizační záležitosti, pak na konci tréninku. Organizační obrát, to nemůže být, že se tam děje. We have five hours training. And once, twice, we will have a break. And we will see. Takže trénovat si bude 5 hodin. Podle toho, jak bude to vypadat, tak se udělá jedna nebude přestávka. So, please stand up. Let's start.